Ahoj, Revivre, prosím o schválení kešky válečným hrdinům. Momentálně jsme u pomníku z druhé světové války, nebo na počest druhé světové války osvoboditelům ruské armády. Jak to tady vypadá? Naproti pomníku je parkoviště. A keška je schovaná u zdi na konci tamtoho parčíku. Zde u zdí je schovaná keška. Je zde pokecání a s prvním rébusem. Takže první úkol keškaře bude rozlousknout Morzovou abecedu, která je tady pospátku. Číslo je 8191. Což je v obráceném pořadí 1918, rok ukončení první světové války. Tak se kače dostane dovnitř do skřínky, kde je další skřínka. Pochycená kabelem. Tak. A zde je další zámek na heslo. A ten může rozlousknout několika způsoby. Zde jsou fotky, takže znalec, který ví, že se jedná o tank T-34 nebo o letadlo B-17 nebo o Maxim 1910 a nebo o střelnou zbraň ruskou Špagín PPŠ-41. Součet těchto čísel dělá heslo k tomuto. Druhá varianta je, jak můžou odlovit ti, co mají UV lampičku, tak když si posvítí, tak zde je nastavené nebo napsané UV lampou T-34. Zde je B-17. Tak též tady. Jde o Maxim 1910 a poslední je Špagín PPŠ-41. Součet těchto čísel je 2002. Takže 2002. Tak. Kakačer se dostane do další skříňky. Zde je třetí skříňka, opět přivázaná. A víčko od skříňky je nerezové, protože uvnitř se skrývají magnety a zde podle pomocí téhleté hledačky, kde je opět magnet, kačer zjistí, na kolika místech ty magnety jsou. Jsou magnety v jednotlivých sloupečkách a dohromady to dělá číslo 1945, což je rok ukončení druhé světové války. 1945. Tak. Zde jsou magnety a poslední skřínka, kam vkládáme fotky. Teda aspoň vytisklé, druhou válečnou tematikou, logbook a pro první tři kačery nálezy historické hilzny z kulometu MG 42.
Keška samotná, aby ji nikdo neodnesl, tak je přišpendlená do hlíny. Tohle to je zalepené folií, všechno je pospojované, aby se to nahoru neskratilo, případně aby někdo nemohl přehodit kód na zámku. Tak je zde zaaretovaný šroubem úchyt. Tak. Tak to je všechno, doufám, že se keška bude líbit.